Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme reakci na nejlepší Brawl Stars momenty. Nějaký epický výhry, hrozný faily a další zajímavé věci. Na to se dneska zareagujeme. Ještě než začneme, bych vám chtěl poděkovat hrozně moc za podporu u minulých videí, obzvlášť u jednoho, kde jsem vás požádal o 7777 lajků a vy jste tam dali 10 000, což je prostě šílený číslo. Takže pokud byste chtěli další reakce na nějaký Brawl Stars momenty, tak mi po tohle video kopněte třeba 7. Už tady bylo 8200 lajků, jo? Takže pokud tady bude 8200 lajků, tak se zase příště kouknu na nějaký Brawl Stars momenty a zareaguju na ně. Pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak to určitě udělejte, máte ho tady dole, jsou tam docela zajímavý příspěvky, bude jich mnohem víc v blízké budoucnosti, brzy se dozvíte proč. Rozhodně mi teda rovnou přihlašte i odběr tady na YouTube a v neposlední řadě se podívejte na možnosti členství, které jsou u tohle kanálu, protože si myslím, že je to dost zajímavý. Lidi, kteří tam teďka mám, jsou mega spokojení, myslím si, že se jim docela poctivě věnuju a určitě by bylo fajn, kdyby se ty připojil ke členství a získal přístup k extra výhodám. Děkuji strašně moc předplatitelům VIP Plus a legendám a my se jdeme podívat na dnešní video. Máme tady video Epic Wins and Fails od kanálu JK Brawl Stars. Odkaz na ně máte samozřejmě v popisku videa. Jdeme si ho pustit. OK, klasické Shelly fight. 2 vs 3 power cuby, super abilitka a Borka to přežila s 7 HPčkem. OK, stává se. Se hrozně bojím, že tady bude nějaká copyrightovaná hudba. On to zastavilo prostě za bránu a nezapočítalo se to jako gol. Showdown, 9 lidí. 3 primové versus 1 Shelly. To tam jako týmujou proti ní. Všichni na ní skočej. Ne. Tak tohle nemůže obrátit ale. Okej. To si děláš srandu, když se proti vám natýmují 3 lidi, to je extrémní. Jeden primo down, druhý primo down, mám pocit, že má skoro nabitou super abilitku a dostřelila i třetího prima a získala 8 power cubů s tímhle s tím fightem, s tím, že pak přišel Mortis a to je ten typ hráčů přesně já. Čekám, až se dva vyfajtěj a v moment, kdy tam je ten jeden, co z toho fightu vyvázl s 10 HPčkama, přijdu a rozstřílím ho úplně na, no. Brawl Ball, tyjo, event, který fakt moc nehraju. Ale věřím, že ty videa z toho budou zajímavý. Jesse jde. Odráží se to tam. Shelly nemá míč. Nahraje to Bibině nebo použije super abilitku dát to do brány? Ta Bibina právě zničila celý svůj tým a pokazala jim gól. Byť nechtěně. Tohle je super video, to mě baví. Ne, on tam skočí ten. Ty vole. A oni ho teďka nemůžu zabít a tak prostě čekaj, až se zabije on. To je myslím, že star paru Dynamika, že může skákat. A oni se tak dobře domluvili s tou Tarou, nevím jestli to měli plánovaný, ale jako teamwork to bylo úplně boží. Crowda na věc. Okej. Co se děje, já to pořád nechápu. No taky tam nalít, no. Tak mi třeba nepřijde koupat něco extrémního. 2% na Trezoru v hejstu, pokud se nemailím. Ne, nebo to je. Ne. To je special event s robotem. Má 1% života. A on tam přijde ten jeden, Crow, a zachrání to, že jo? Super abilitku, pojď. Nebo tam zbyde úplně 10 HP na tom robotovi. 100 HP má Colt. Pojď. Žije? Nevím, kolikátka to byla, nejspíš to byl nějaký insane, ale... A můj bože, to bych nepřežil psychicky. Primo skočí, že jo? Dřív zahlíd. A ona se s ním poradí úplně na pohodu, i když on má 8 power cubu. Prostě tam je tým s 8. Odstřelili ho, no. Tak pojď, použij tu super... Na co čekala? Halo. Další Brawl Ball s plážovým míčem. Dobrá mapa docela. Nechápu, co se tam teďka děje. Ne. Tak to je geniální, právě se oba týmy kompletně vyvraždili před bránu a nikdo nedal góla nikomu. Úžasný.
Ten Rikův skin, co tam má týpek, je absolutně nejhezčí skin z celý hře. Já vám slibu, není skin, který bych si přál víc než na toho Rika, je to úplně boží. To prostě přeletěl. Líbí se mi, že ta hra je připravená na tyhle momenty a že to se to prostě nebaguje, ale že to prostě real funguje, tyhle ty věce. Tak 6 versus 1, to jako jestli nedáš, tak jsi fakt špatný, kámo. Jo takhle. To je zlý, no. To je docela blbý potom. Nejhorší by bylo, kdyby to byla to dvojka a ta Shelly nebe tam jenom přišla, že vyhrála jsem. 5 malých Shelly proti jedný velký Shelly. Tak takovýhle matchmaking se stane jednou za rok prostě, to ne, nevím, ale to se může stát. Jak velká náhoda tohle je prostě. Tak to mě mega zajímá, jak dlouho jim bude trvat těm šilinám tuhle tu velkou šili sundat. Ona se nechává. Že jo? Jo, ona se nechává. Čistě pro srandu. Já nevím, jestli to je nějaký friendly ten, ale asi ne. To nejde snad ani. Finito. Jak si všichni, ne? Nadskočili. Bomba, okej. Okay. Big Brawler defeated in 30 sekund, tak to se nikomu snad ještě nepovedlo tak rychle to zandat. Riko se super abilitku, no tak to je jasný. To je jasný, hned si nebyl druhou. Máme Brawl Stars Remix pozadí, velice pěkné. Proč nevzal ty dva? Jakoby jo, on vyvrážil dva týmy sám, že jo, to bylo hodně pěkný. Pěkně, solista, ale fakt jako dobrý solista. Co on tam udělá? Chytnul míč úplně neskutečným způsobem. A ten remix je fakt dobrý teďka, co mi tady hraje. To je pěkně zpracovaný video. Otevřel tam bránu a on tam nalítne. To bude vlastňák, ale ne. On to chyt zahodil míč, aby mohl zabít toho prima, zabil ho. Wow. Člověk si kolikrát řekne, tyhle ty lidi, to byla náhoda to, co se jim povedlo. Ale prostě věřím, že jsou mezi náma i lidi, kteří se prostě týhle z té hře fakt jako věnujou. 15 power cubů a stejně to nestačilo, když tam spawnul bull prostě, který byl 3 vteřiny nesmrtelný. Ty vole. To je hrozně dobrá kompilačka, tohle mě fakt baví. Tenhle content, prostě je to zase něco jiného tady na tomhle kanále a musím říct, že mě to fakt baví. A ta superabilitka od té bibiny byla boží. Když opravdu najdete prostor, kde tu její superabilitku, tu bublinu využijete, neskutečný. Když třeba jednoho oponenta hitnete třeba 3x, 4x, tak prostě ho můžete rovnou zabít, že jo. Jenom tu superabilitku. Nebo se vám povedou takovýhle náhodný momenty, no. Úžasný. Co tady? 11 versus 3. Ani medvěd jí nezachránil. 800 HP. Nevzdaluj se od ní, nevzdaluj se. To se třeba mega divím, že se tohle počítalo. To nechápu. 11 versus 9 versus 7, 2 na 1, on to otočí, ale že jo. Tak Jean moc šancí nemá. Ajaj, nesmrtelný kámoš, tyk. On si odjel pryč, hej ten Jean, tohle si otočí ten Jean? Možná, že ho vcucne do toho, a jo. Spawnul se, jo ono to pokračuje! A spawnul jsem mu tam ještě Daryl s 8 power cubama a proti němu samozřejmě tyk už šanci nemá. Ani superabilitka ho nezachránila. Boba skočili. Ono ještě stihl odrazit. A dodělal ho. Úžasný. Já si to pustím ještě jednou. To znamená, že on šel na tu plošinu, jeho vystřelila. Primo říkal, OK, já budu rychlejší. Použil superabilitku. Což vlastně porovnání těch rychlostí jsem nikdy nevěděl. Ono je to... Dopadli asi nějak tak stejně. Ten bow dopadl o vteřinku dřív. Ne o vteřinku, to nebyla vteřina, prostě o pár sedin dřív. Co znamená, že primova superabilitka měla účinek, odrazila ho a pak se s ním prostě primo jenom tak pobouchal. Finálko, Bibina versus Colt. Odrazí si to, že jo? Úplně random. Vodníku, jasný. To bylo úplně jasný, jak jsem to viděl. To ani nemohla plánovat prostě tohle, pokud nezná perfektně tu mapu. Jo takhle, a Rikos tam bude prostě jen chillovat, ne? A zabije oba. Tohle video jsem neviděl, nějaký věci jsou prostě předvídatelný, ale je to skvělý. Nelítne na střed? O, čekal tam na ně. O co tady jde teďka?
o toho Rika zase, že jo? Vůbec ne! Úplně random tam přiletí prostě Crow a zabije všechny, protože mají po 200 HP. Ne, lidi, fakt, ty reakce, co teďka vidíte, jsou real prostě, já jsem tohle video neviděl, nějak se nepřetvařuju nic, já prostě miluju Brawl Stars momenty, občas ve volném čase taky zapnu nějaký takovýhle video. Tohle, co ten Crow udělal, a co se tam celkově povedlo, on nemusel ani použít útok, on prostě jenom dopadl a ty ostny, nebo já nevím, co to vlastně vůbec jako z něj lítá, zabili Bula, Shellynu ve stejný moment a setinku na to, to doletělo i na Rika. Všichni stáli tak perfektně, aby každá ta čepel někoho trefila. A týpeček dal triple kill. Každopádně, tohle to byl závěr dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo a chtěli byste víc reakcí, 8200 likeů dolů, přihlašte mi odběr, koukněte se na můj Instagram, staňte se členy tohohle z toho kanálu a získejte úplně super výhody. A ode mě je to asi všechno. Ještě jednou vám moc děkuju za to, že jste se koukali na tohle video. Mějte se krásně, uvidíme se zase příště. A ahoj.